自努力。 Slova. Všechno do hlavy. No jo, ten už něco pamatuje. Prožil všechno, ten musí být děravej. Je tam díra, aby mohli na svobodu myšlenky. Teď je tam zbytečně, protože už žádné myšlenky nemám. Ty jsi Johanka, že jo? Ty jsi pana Johanka, že jo? Je, no to je setkání. No te, já jsem Bůh. Johanko! Tak jsem se ti zase zjevil, podívej. Tě Bůh, čiče. To jsem legrace. To jsem rád, že tě vidím. No vlastně byl to chudák, no. Pokud existuje, tak je to chudák. Pak se mu podařilo vytvořit takovou sebranku. Lidstvo. No nicméně, když nás takhle vyslal Pán Bůh na svět proti naší vůli, by to nikdo z nás to nechtěl, tak se tomu musíme postavit, no. S nějakou mírou trpělivosti, s nějakou energií tvořivosti, aby jsme nezbídačeli. Tak v tomhle nádherném kostelíku jsem byl pokřtěn. Tady jsem vlastně začal svůj život. Paradoxní, že to bylo ve chvíli, kdy tuhle krásnou zemi okupovali nacisti. Já mám takovou zvláštní utkvělou vzpomínku. Nevím, kde jsem k tomu přišel. Prostě si pamatuju příchod Němců 15. března 39. To mě byl měsíc nebo něco přes měsíc. A já si pamatuju na sněhové vločky, které mi padaly na tvář a na bubínky a na píšťaly. Naše byly se mnou na Václaváku. Když sem přijížděli Němci, obsazovali Prahu, tak tam stály plačící davy lidí a já si to pamatuju prostě. Voda tady široko daleko nebyla, tedy na proseku. Ale existuje prosecký rybníček a od tohoto rybníčku dva oslíci nosili vodu v takových kožených měších sem ke kostelu. Takže se říká o prosečácích, že jsou křtění oslí vodou. Jsem pokřtěn oslí vodou. Tady se bombardovalo kvůli tomu Letovu a vě, kvůli tomu leteckému průmyslu, tak jako... Takže matka kluky uklidila někam do Skutče, k babičce. A brácha byl zblbej do těch koní, kolik mu mohlo být, tam je 4-5 let, prostě malej kluk. Tak jeli Vlasovci na koních a prostě lítal kolem těch koní. No a jeden si ho takhle prý nabral, posadil si ho na koně, brácha šťastný, že prostě jede. Jenže ho vyhodili asi 5 kilometrů někde v lesu, tam vyhodili, tak ho potom šel děda hledat. Ahoj, miláčku. Ahoj. Jak je? Vypadáš dobře. Jo? Všichni, jo, jo. A cítíš se dobře? Tak humor tě neopustil, tak je to dobrý. No jo, koníčci. Jak je zvláštní etapa mýho života. Lidi mě viděli v nějakém biografu a pak v nějakém seriálu.
rolích žokeje. Já si mě s nějakou stotožnili, ale přitom jsou herci, kteří jezdí líp na koni. A mě to zůstalo takhle přisouzený. Zrovna když jsem dělal ty přijímací zkoušky na AMU, tak jsem byl na brigádě v zoologické zahradě a byl jsem ošetřovatelem dravých koček. No, měl jsem tam takový párek lvů, dalo by se říct koťata, ale už teda pořádný mackové. Symbály psi se jmenovali. A já jsem si s ním někdy v kleci hrával. No, byl jsem hloupej, no. Netušil jsem, jaký nebezpečí tam hrozí. Zrovna v té době přijel cirkus Buš do Prahy. Tak mě chtěli angažovat na domptéra, krotitele divých zvířat. No teď jsem měl takový dilema, jestli ta škola nebo jestli ten cirkus. Mělo to svoji výhodu, protože když jsem dělal zkoušky do školy, tak moje maminka s tím zoufale nesouhlasila. S tím, že bych měl být herec, komediant. Ale když jsem přišel s tím, že bych mohl být cirkusák, tak ustoupila a říkala, radši to divadlo. Já jsem se samozřejmě rozhodl pro divadlo, protože to byl můj sen dávný. V prvním ročníku na DAMU, kdy mě pozval režisér Jiří Weiss k pohovoru a já jsem se nadchnul. Vstoupil jsem k němu, já vím, že to bylo v Mánesu, myslím, to obsazoval ten film. Tak mě takovým přísným způsobem oznámil, že má pro mě kolosální roli. Se rozbušilo srdce. Kolosální. Ovšem na malé ploše. A vyklubilo se z toho jeden filmovací den nějakého studenta, který ho přijde zatknout gestapo. Packen Sie Ihre Sachen, Sie kommen mit. Pane řediteli, já toho žáka znám. To je určitě omyl. Omyl? Jeho otec ukrýval osobu policejně nehlášenou. Říši nepřátelský element. Stačí? Mým hlavním pedagogem byl pan profesor Nedbal. Musím svému smutku říct, že jsme si nepadli příliš do oka. On měl své oblíbence a já jsem mezi ně nepatřil. Trošku jsem žárlil, trošku mě to mrzelo, ale nedalo se nic dělat. Spolužáci. Tak tohle je disk. To je jediný divadlo, do kterého se herec už nikdy nemůže vrátit. A nejvíc se na něj vzpomíná. To jsem byl v prvním ročníku. Byly volby. Já jsem na to zapomněl. A uplakaná maminka mi říkala, utíkej tam ještě do toho baráku. Byla to sobota, končilo to ve 12 hodin. Tak jsem tam přišel asi ve 12:10. A mi říkal, jo, soudru, tak to hoď sem. Já jsem říkal, no jo, ale jako plentu bych potřeboval napřed a takovýhle věci. Co k vám patří? Ježišmarja, Franto, kam si dal tu plentu? Tak přitáhli plentu, tak jsem všechny ty lístky přeškrtal a hodil jsem je do té urny a vůbec jsem si neuvědomil, že ta urna je prázdná, takže okamžitě budu vědět. Kdo to přeškrtal? Byl jsem úplně propocený strachy. A žil jsem v takovým napětí, jestli něco rupne nebo nerupne. Neruplo vůbec nic. A já jsem si řekl, než prožívat takovýhle muka, tak radši nechodit k volbám. Ale nepokládal jsem to za žádný hrdinský činy, já jsem to pokládal za normální občanský postoj. Já jsem se dokonce domníval, že na to mám právo. A ve čtvrtém ročníku jsem samozřejmě byl po účasti na Majálesu vyloučen ze školy a tam jsem byl trošku až kriminalizovaný. Přestaňte s tím rámusem. Dejte to sem. Nechte mě. Nenechám se věznit, už jednou jsem to zažil. Tak zaprvé nikdo vás nevězní. Já vám nic nedělám. Jenom nechci čekat, nechci se zbláznit. Uklidněte se, dostanete prášek a budete si lehnout. Nechte mě na pokoji. Já chci ven!
Maminka z toho měla úplně nervy. Tak jsem si dozvěděla, že ho vyslýchal v té Bartolomějské z Proseka chlap, jako soused vlastně od těch našich barák dál. To jsem tak ho nenáviděla, toho chlapa, prostě, že jsem ho potkala v krámě a plivala jsem na něj. Taková jsem byla, že mi toho bráchu mlátil, tak jsem na něj prostě normálně plivla. Šla jsem domů, řekla jsem to mamince, no dostala jsem velkou pochvalu, kde mě hladila, že jsem hodná, protože za ládička toho byl její mazánek láda. Proč mě běž? Já ti dám šampus, aby mě ve fabrice vykládali lidi, co jsi vyváděl v hospodě. Co jsem vyváděl? Posloucháš lidi a mě se nezeptá. Mlč! Problém byl hlavně v tom, že táta náš byl straník, takovej ten zažraný, ten poctivý. Takže, když tam Vláďa byl, neustály hádky kvůli té straně, že jo, nemu vysvětloval, jak je to špatný. Táta zase do toho nemluví, ať si hledí toho svého divadla. Když už se na to komedianství dal. Neboj se, už je pryč. Jo, bohužel ne. Pojď do tělocvičny. Černá dynastie se dokončila těsně před mým vyloučením ze školy, takže došel požadavek, že musím být vygumovaný, takže jedna z hlavních rolí tam nebyl uvedený titulek. Proč mu to vlastně neřeknete? Vypadá docela prýma. No, ne, možná prýma. Ale jak si o někom myslí svoje, tak až do smrti. Vojna byla nesnesitelná. Ale někdy v druhé polovině té vojny jsem dostal vzkaz, abych se dostavil na bránu, že tam na mě čeká návštěva. Já jsem netušil, kdo by mohl za mnou přijet do Piešťan. A tam stáli dva pro mě neznámí pánové. Jakýsi pan doktor Oves, jakýsi pan režisér Jiří Sekvenc. Nabídli mi, abych se zúčastnil kamerových zkoušek pro chystaný připravený film Atentát. Já jsem byl bez dechu úplně. Jsem nevěřil svým očím, jako zakázaný v Piešťanech, že jsem někomu stál za to, že za mnou přijel takovou dálku. Vůbec jsem nepředpokládal, že bych se tam mohl do té party dostat. No a přišla mi zpráva, že jsem tedy jako přijatý a jsem obsazený do role Gabčíka. No ale co teď dál? Takže já jsem nastoupil do Vítkovických železáren, což mi zařídil tehdejší ředitel divadla Petra Bezručel, Luděk Eliáš, abych tam teda jako na oko tak měsíc, dva měsíce pobyl a že to i pak nějakým způsobem zkusí dostat mě do divadla. Povedlo se. Ale v té době už se formovala parta lidí, kteří chtěli založit činoherní klub pražský. A já jsem byl do té party počítán. A u mě zase se stala životní křižovatka, protože do divadla nastoupila slečna, krásná, mladá, talentovaná. No a zase nastoupila láska. Takže jsem se nezúčastnil toho odchodu do Prahy. Co jste si objednal, prosím? Nemohu si ho nem vzpomenout. Pán si objednal klobásu s bramborem. Ne, objednal jsem si medailonky s chřestem. Klobásu nikdy nevím, připomíná mi hada. To je trapné nedorozumění. To si vyříjíme. Pán si objednal klobásu s bramborem, odneste prosím. Odneste to! Pst. Prosím. Čím vám mohu posloužit, pane? Prosím, ty medailonky s chřestem. Lituji, ale chřest není. Do města je daleko. A medailonky? Lituji. Čím vám mohu posloužit, pane? Nechám to na vás. Necháte to na mě? Prosím. Promiňte, pane. Prosím. Já se vám omlouvám. Byli na mě naštvaný, zejména Petr Čepek byl naštvaný, protože jsme se za po letech mohli jako spolužáci spolupracovat v divadle. Nehledě na to, že já jsem byl jeho dlužníkem, protože on jediný z celé školy zaprotestoval proti mému vyloučení a odmítl obhajobu diplomové práce. My jsme si vždycky rádi psali, byli jsme psavci, tak
Využívám příležitosti a pokračuji v tradici. Pro mě si byl Sila určitě kapitolou šťastného kousku času. 10 let jsme partneřili. V životě i na divadelních prknech. Naší Maringotce se snad užít nedá. Žaku zakašlí to, ta holka je čistotou posedlá. Je jaro. Po zimě se musí pořádně uklidit. Já si myslím, že v Ostravě u Bezruču byli rádi, že jsi tam zůstal. Poněvadž si bohem políbený herec. Jsi nesentimentální, jsi zodpovědný a diváci tě měli rádi. Nejen diváci tě měli rádi. V Ostravě Manon Lesko, Čapku Floupežník, Pavlíčková hra Domů se dívej anděle. Tam jsme všude hráli partnerský dvojice. V Hradci Králové Loupežník, Věra Lukášová, v Libni, tam to bylo nesčetně. Jedna z nejlepších partneřin byla, když jsme dělali premiéru Geršových motýlů. Hrozně jsme si rozuměli. Divadlo SK Neumanna měla dobrou pověst a velice dobrý zvuk. Bylo to období, kdy se do Libně jezdilo ze všech částí Prahy. To je z Mroškových emigrantů, to jsme hráli s Karlem Augustou. Režíroval to Jarda Chundila, který v zápětí emigroval, takže se to hrálo jenom 3x a stáhlo se to, protože emigrant nemohl režírovat. My jsme tam třeba s režitérem Lohnickým dělali představení Mroškova tanga. To se hrálo jenom 2x a pak se to zakázalo. Dostali jsme od Mroška telegram, jaká škoda, takový práce jenom na 2 představení. Mě prostě lezla na nervy ta pokořující arogance té moci, která si se mnou dělala, co se jí zalíbilo. To jsem strašně špatně snášel, takže jsem se cukal jako kůň, který mu nasadili ostrý udidlo. Byl jsem věčně rozhněvaný, bez radosti ze života. Je to krásně, protože je předjaří a to je čas, který mám nejradši. Protože ještě není letní vedro, všecko je v květu, čerstvá zeleň. Tak přeci jenom zvědavost zvítězila a přišli koníci. Hodně jsme utíkali do přírody, hodně jsme jezdili na vodu, do hor. Já jsem to vyhledával strašně moc, protože to bylo aspoň na chviličku únik do nějakého svobodnějšího rozhodování, že jsem se mohl rozhodovat, jestli pojedu tuhle řeku, nebo jestli polezeme tamhle na tu skálu, nebo jestli pojedeme do těch hor. Oba jsme povahy dobrodružné. Na Lužnici a na Vltavě jsme zažili ještě divoké táboření, ne to dnešní. Úžasně jsme milovali Ramžu, vzpomínáš na Ramžu? Jednou jsem se příšerně nasmála tím, že jak jsi měl vysoký bágl a bylo tam dřevo, ty se převrátil. No tak cizí neštěstí vždycky hodně potěší, tak já jsem se smála jak blázen. No já byl hodně na mapy, takže jsem každou chvíli studoval nějaký mapy a hledal jsem nějaký zkratky a většinou jsme zabloudili. Dokázal se strašně vztekat, to je jaký příhoda, když jsme jeli na chatu s tou Slávkou někam na Kutnou horu, tak měli malý auto, žlutýho Fiatka, takovýho toho malinkýho. No a Láďa, co to je před náma? Teď začala troubit, před náma jela kolona Rusáku, prostě ta dlouhá, ty obrněný vozy. A on začala předjíždět, takže vždycky šup mezi ně. A teď Slávka říká, za náma kola velký, před náma velký kola. No a Láďa říká, přece tady nebudu za nima jezdit, on byl vztekli zase tak, je opravdu předjel. Troubil tak dlouho, až Rusáci nás prostě pouštěli. To byl rebel, byl spurnej, to se lidem líbilo samozřejmě. Byl společenský, uměl pít. Jeho heslo bylo, ty sázíš na jistotu? V žádném případě nesázej na jistotu. To bylo jeho. Po čase vyměnili ředitele Jana Strejčka za jistého pana Bordu, který měl ten nejlepší nápad uzavřít družbu posádkou nějakou sovětskou. A jednou celá ta posádka přijela na představení.
dole seděli důstojníci, tam se to zlatě lesklo a nahoře takhle na balkoně byly takový ty vyholené hlavy těch Ivanů. A před představením vyhlásil inspicient povinnost pobesedovat se sovětskými vojáky. Skončilo představení, teď už to tam bylo všechno v tom velkém klubu nachystaný. Tam seděli ty Rusové i členové divadla. Já jsem přes celý ten sál tomu řediteli dal výpověď, okamžitou. On říkal, to bych musel mít písemně. Tak jsem se půjčil účtenku a na tu účtenku jsem napsal, že dávám výpověď, okamžitou. No, že to bys nebyl ty, který by se nevzepřel a nedal výpověď. Ty jsi tam prostě nechtěl být. A nechal jsi mě tam samotnou. No, to už je jiná kapitola. Průkazný materiál, kluci už převrátili celý sklep vzhůru nohama. Mimochodem dlužíš jim basu piv a tři mejdla. Ano. Víš, co tam ta bába má? Tak jsem trošku bezradně stál nad tím, co budu teda dělat dál. Já jsem měl roztočenýho tenkrát toho kontroverzního majora Zemana. Musím říct, že sekvence zachoval velmi pěkně. Říkal, že ho tyhle ty situace nezajímají a pokračoval jsem v natáčení dál. Až do situace, když jsem zase provedl blbost. Opilecké revolucionářství nemám rád a jsem se opil na Jižní Moravě, jsme předváděli nějaký natočený díly. Já jsem v té opilosti napadl všechny ty poradce estebácký. Dokonce jsem se prý i popral, takže jsem byl teď už úplně bez práce. Kupní smlouva. Představ si, že ta naše chudá kořenářka si nedávno koupila vilu v Jevanech. Nepovíte. My jsme se Zdenkou Kratochvílovou založili kapesní divadlo. To byly dva klauni, Ani Muk a Ani Krok. A jeden z prvních, koho jsme oslovili, byl Láďa. Nám paradoxně ta doba nahrála. A Láďa s námi toho Ani Kroka hrál 400krát. První, co jsme dělali, byly pohádky o makovém mužičkovi Františka Nepila. A ty pohádky jsme hráli od Albatrosu po Horní, Dolní, po celé republice. Ale to vypadá teda, pojď. Vypadá, tam jsme hráli, no. Pro mě jsou úžasný ty albatrosácký začátky. No škoda, že nám tady zbořili to divadílko, že jo? Mohli jsme si to ještě brznout. No, to bylo krásný poslouchat, jak ty děti jdou po schodech dolů do toho divadla, jak brbentěj. Já jsem se na to těšil vždycky, ale musím se přiznat, že někdy to ranní vstávání mě dělalo potíže. Ty jsi byl ohromnej, s těma dětma si držel a já jsem dělala ty blbosti. Ty nevídaný z kopičiny. A všichni byli šťastní, já i ty. A děti byly strašně aktivní při tom. Ty jsi krásně vyblbla, to by stačily štafle. S těma štaflema si nadělala takový komický. Štafle jsem dělala ze svých nohou, ale já jsem to první představení, tedy ty pohádky o makovém mužičkovi, to jsem přeci přiletěla balónem. To byla obrovská nůše. Já jsem to měl strašně příjemně, že jsem skutečně neudělal ani krok. Že jsem seděl v křesle, v lehátku. Měl jsem tu knihu, takže jsem ani s pamětí neměl žádný velký problém. Improvizoval jsem, musel jsem hodně improvizovat s těma dětma. To byl kus krásného života vlastně. Jako etapa úžasná. Pro mě teda úžasná, protože já to pocitoval jako záchranu. Ten Láďa byl vlastně vždycky stejný v tom, že on vlastně z úst nevypustí nepravdivé slovo. A když ho vypustí, tak to dělá strašně nerad a za chvíli se to stejně musí udělat nějak jinak, protože on se v tom tak necítí, že se to přenáší i na partnera a posléze i na diváky. On je z těch herců, které jsou pro režiséra vlastně snem, protože on je do té míry vnitřně pravdivý, že si mu člověk by nemohl troufnout nabídnout něco, co by s ním nesouviselo. Thank you.
ho, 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 hop, hop, hop. Hop, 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 ho, ho, ho. Pejku jeden. A klid, klid, klid. Ještě jednou. Celý žavej. Vidím, že dneska mít lepší náladu asi nebudete, co? Mám udělat takovou zprávu pro ministerstvo o tom, jak to tady skutečně vypadá. Vy byste mi přece mohl pomoct, ne? Tak co vlastně chcete? Článek o mě nebo zprávu pro ministerstvo? Obojí. Lituju. Takhle se zničilo hodně lidí. Byli slušní a mlčeli. A užrali se uvnitř. To je snad moje věc, ne? Ladíku, tak tohle to je ten náš kanon, to je vítěz pardubický poslední. Tak ty jsi ta sláva. To je sláva, ano, ano. To jsi mě dojal k slzám. Nejen tebe. Celý půlku bylo národa. To, bylo to spravedlivý. Spravedlivý to bylo, protože jsi to zasloužil. Děkuju. Je to pán profesor. Je to pán Kůn. Osobnost. Pán, ano, ano. Velká ano, osobnost. Ano. On když cválal do toho cíle, jak ty lidi tleskali, jak řvali, tak on si ještě prohlížel. On si koukal na lidi, jako co se to tam děje, co blbnou. No. Kládíček přišel na zábradlí do inscenace Král jelenem. Ewald Schorn to režíroval a byl naprosto úžasný, protože prostě je to komediant tělem duší. Stop, aby vám to bylo jasný. Tento jelen, dříve král Deramo, se mění v odpudivého starce. Je vám to jasný? Ten Ládíček se prostě do toho zapojil úplně bezbolestně, bez nějakých to, protože všichni ho tam chtěli. To nebylo o tom, že prostě přišel někdo novej mezi nás, nějaký uzavřený kolektiv. Ne, my byli šťastní, protože tam přišla úžasná kvalita. Angelo! Jo. A co když si tu lásku jenom namlouváte? Prosím, řekněte mi čistou pravdu. Po svatbě nesnesl bych pomyšlení, že jste lhala. Ach, můj králi, proč mě tak mučíte? Já snesu odmítnutí, nejsem pane ješitná. Ale nesnesu váš výsměch. Je, koukněte. Ona pláče. Koukni, ona pláče. To dělá hezky. Ewald nerežíroval. On nás provokoval k myšlení. Protože to je strašně důležitý, aby z jeviště šly myšlenky, krásné věty, které se dají cucat jako bonbon, jako kdybych vypil skleničku Fernet Branky. A pak ty myšlenky krásně sdělil. My jsme začali zkoušet Bratry Karamazovy, to byl velký zážitek, zkoušení. A představení potom samozřejmě taky. Ženským pokolením já pohrdám, pane. Muži ostatně taky. Pořád máš ještě záchvaty? Ještě častěji než cít, pane. Předveď, ukaž, jak to vypadá. Jak si přejete, pane? On nebude lepší. Záchvat, jak jistě víte, začíná strnutím. Tělo se dostává do křeče. Asi tak. Jazyk! Jazyk bývá později, ale když si přijete, prosím. Tam hrál Ládínek Smerďáková a hrál to tak, že všichni ostatní, když nebyli na scéně a on na ní byl, tak jsme stáli v portálech a každý představení jsme se dívali na toho Láďu. Protože to bylo prostě mistrovství.
mistrovství, jak on toho Smrďákova dělal. Víš ty, co se děje v botě? Pokaždý, když se noha dotkne se mě? Ty to nevíš? Můj přítel Žerár to tom říká. Byl skvělý, úžasný kamarád a vynikající herec. My jsme spolu odehráli, já to nepřijdu spočítat, my jsme hráli spolu maraton, že jo, astrologa, bratry Karamazovi, takže to bylo stovky a stovky představení s tím úžasným chlapíkem. A když jsme jednou, nějak jsme trošku flámovali malinko, ne moc dlouho, asi do rána, a říkali jsme si, a to už nikam ani nebudeme ani domů, zůstaneme rovnou v divadle. Tak jsme si trošku v divadle schrupli a šli jsme na zkoušku. A tak jsme byli takový ovíněný, že jo? No tak já jsem koukal, byl nádherný, jak Evald, když nás Evald uviděl, a to jsme byli rozeskoušený maraton, a když nás Evald uviděl, tak říkal, no tak kluci, tak si to dáme celý. Říkal, ježišmarja, Evalde. Tak jsme vyběhli a byla strašná sranda, protože Karel Hermáko, ten hrál jak o zlatou tělku, ten prostě to rval. My jsme byli omlácené, my jsme byli samá modřina. A Láďa, ten nám usínal. A já jsem se furt řechtal. A když jsme to skončili, tak Láďík ještě při těch připomínkách usnul a takhle tam spal před tím Evalem, který nám dal nějaké připomínky k tomu představení. A my jsme říkali, Eval, necháme ho tady spát a půjdeme domů. A Eval říkal, ne kluci, to by nebylo pěkný. Tak jsme pěkně zbudili, říkal, Láďíku, musíš poslouchat připomínky. No jo, já je poslouchám. No takže jsem se strávil a pak Eval říkal, no a kluci, a takhle to bylo nejkrásnější představení, které jste hráli. To je závěr z maratonu. Závěr lidského života v podstatě. Takhle nějak končíme. Jenom to není tolik vidět. Kolik je to let, co si přišel do těch... Vzpomínal jsem na to jako 16-letou, nebo 17-letou. No, ano. A jak jsi to poznamenal, jste přišli s čmaňou do chuchlavy. No. A ty jsi říkal, je, tak já jsem myslel, že přijde malej křivonohoj žokej a ono přišlo tohle. No. My jsme se do tebe hned zamilovali. Je, Verušky moje. A že ty jsi dala přednost jedničkovi, protože bylo 10 let mladší. Ten král vlastně těm koním neměl žádný vztah, takhle, ale tam si ho udělal. Když to tak vezmu, jsme spolu projeli jako závodníci asi 3x chuchlí, nebo 4x máme projetou, ale během jako závodu. No to je i Kárek, náš hucul, kterého jsem koupil pro děti. Ale sám jsem se ho taky využíval. A byl hrozný čuňák. Já jsem mu vypulíroval, vykartáčoval, vyblejskal a on šel a svalil se do bahna, krásně se v tom vytrpal. Já jsem neměl žádný výchovný plán. Je lepší tomu nazývat partneřina než vychovávání. No bohužel se to tak jako promítlo potom u Jakuba, že se začal zahrávat s těma drogama. Takže drží v podstatě, jakoby dodnes se z toho léčí. To byla taková smutná kapitola toho života. No. Tak se říká, že se děti na to dávají, když mají nějaký traumata a rodiny nějaký nepokoje. A tady nic takového nebylo, žádný spouštěč nebyla. Dal se na to, no. Ono to máme asi napsané všichni v knize osudu. Spouštěč může být naprosto neviditelný. No ale jinak děti mi dělají jenom radost. Dřevo můžeš okusovat ruku, ne? Jo, seš fešanda, to víš, jen se tady producíruj před kamerou. Moc ti to sluší, to víš, jo. No. Myslím si, že třeba hrabalovské postavy, to je něco, jakoby Hrabal znal Láďu a psal to podle něj. Kluci, kdybych já tam s vámi loni jel, poklonil bych se místu, kde se narodil Aristoteles. Tam, bez taky řek. Jo, kdybych tam já s vámi byl. Třeba z těch mejdlovejch bodlíkačkách.
Ale přece jenom bych si objel stadion v Olympii. Nebo ten menší. Velká. Prostě oběhl bych si čestný kolečko. Na poč... Je pozor, Hančo. Poběž, bacha, konec pauzy. Dalo by se říct, nejsentimentálnější vztah mám k Hančovi, k lidovému filozofovi. Protože se svým myšlením trošku přibližoval tomu Evaldovi, nebo Evald se přibližoval tomu Hančovi. Měl jsem takový pocit, že jsme takový jako propojený nádoby. Přes opravdovost myšlení a přes opravdovost cítění. Kdybych já tam s nima jel, dělal bych jim přednášku o témostě. Platon, Sokrat, o všech těch velikých frajerech, kteří spáchali sebevraždu, aby zachránili svoji myšlenku. Svůj čest. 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 Bůh nosil takovýhle klobouk, protože se Bůh podobá Hančovi. Hanča se podobá Bohu. Proto jsem si tak přál, aby ten klobouk zahrál ještě jednou. Podařilo se. No, milost Bože. Prosím tě, přestaň mi slintat na nohy, jo? Odpust, já ti je oližu svým nehodným jazykem, jo? Budou se lesknout jako talíře. Jsi se tady vlazen jako čerst. Přesně tak, hele, červů jsem stvořil dost. Ty jsi člověk, tak už toho nech, staň. Já se na to nemůžu koukat. Já jsem červ a je mi ctí být červem u tvých nohou. Jenom mi vrať můj muž nohou. Vidíš ho? Tak to je moje podoba, to je můj obraz, tohleto. Pro tohle jsem tě stvořil. Pro tohle. Ptáci řvou. Jsou nadšený z toho, že se blíží jaro, léto, doba hojnosti. Zvířata jsou Boha daleko důvěryhodnější než člověk. A to je pravda, protože zvířata se chovají vypočítatelně, ale u člověka nikdy nevíme. Člověk objímá s nožem v ruce. V době, kdy měla být jakoby nastolená demokracie, konečně, když se lidi nadechovali k tomu, aby o věcech začali rozhodovat, divadlo na Zábradlí se rozpadlo. Bylo to takový nešťastný období plných změn, bez charakterních záležitostí, kdy se teda obnažovaly lidský nátury, kdy se dalo o tom hrát a strašně málo dramatické literatury se tomu věnovalo, tomu období. Nebojte se, Bartleby, mlčet budeme. Když budete chtít, tak u mě doma se postavíme k oknu. Budeme se dívat a mlčet. Tak pojďte. Já bych prosím, radějme. Tak si chcípněte, ať vás odvedou, ať vás pověsí. Ať už nemůžete ničit další lidi. Byla to třetí nabídka, kterou jsem dostal od Národního divadla. Říkal jsem si, kam má člověk jako po 50 jít, když už ne do Národního, aby dovršil nějak ten život. No, byl to hluboký omyl. Bylo to takový období, který jsem vnímal jako období zániku. Někdy se mi chtělo umřít, jak jsem z toho byl nešťastný. Ale příčiny a důvody v podstatě ani neznám. Je to víceméně pocitová záležitost. Za tu dobu jsem vytvořil pár rolí, za kterých se nestydím. Člověk totiž pořád věří nebo doufá, že se něco stane. A přitom člověk už ví, že ne. Jenom tak pořád tiše doufá. To není nic strašnějšího pro herce, když chodí okolo Fermanu a jeho jméno tam chybí prostě.
při jakýchkoliv obsazování. Já jsem třeba 3-4 roky nebyl obsazen do žádné hry. A tím to nastávaly ty období toho vzájemného odcizování. Jak jsem ničeho v životě nelitoval, tak jsem to hluboce litoval, že jsem přijal tu nabídku do Národního divadla. A něco mi říkalo, neber to. Běž na volnou nohu. Neudělal jsem to. Vítězila ctí žádost nebo touha završit svůj život tím, že se stanu členem první scény. A byl jsem za to potrestán. A tak je to správně. Já patřím těm, kteří potřebují být jako poměrně v divadle 6 hodin. Nedneš je to kvůli soustředění, ale kvůli tomu, aby člověk tak jako do sebe nasákl tu atmosféru toho baráku, toho jeviště. Docela rád se procházím, pokud je opona o jevišti, než tam vstoupí první diváci, tak jako do té scény, abych ji do sebe takový nějakým způsobem nasákl. Jsem neskoušel v Národní divadle, tak jsem zkoušel. S Petrem Nárožným jsme zkoušeli vstupte. Jezdili jsme s tím hodně, jo. To hrajeme 15 nebo 16 let už. Já jsem chtěl tohleto hrát s Láďou Mrkvičkou. My jsme se nikdy nepotkali jako divadelní kolegové, na divadle bychom spolu zkoušeli. A velice jsem stál o to, aby to hrál Láďa. Jestli jsem se někdy v životě rozhodl správně, tak možná to je rozhodně v tomhletom případě. Myslím si, že jsme se trefili. Lidsky jsme si sedli, rozuměli jsme si a na jevišti teda ta spolupráce byla báječná. My jsme se s Láďou nikdy nepohádali, je to zajímavé. Láďa je úplně jiná natura než já, Láďa je daleko málo mluvnější, já jsem upovídaný člověk, já rád kážu, rád přednáším, Láďa rád poslouchá, je to pozorný posluchač, ale myslím, že v mnoha věcech si rozumíme a hlavně myslím, už taky máme dost za sebou toho divadelního života, takže nad některými věcmi, které třeba by nás před lety iritovaly, tak už se dneska spíš jako pousmějeme, no. To víš, že Solbarten umřel? Nekece. No jo. Solbarten je mrtvý. Solbarten je po smrti. Solbarten je mrtvý. Solbarten. No jo. Hele, a kdo to byl? Nastudoval jsem druhou smrt Jánky Sarku, což byly pro mě docela jako zajímavý práce, samozřejmě to se nedá srovnat s nějakou érou, s nějakou, jako s nějakým obdobím, ale domnívám se, že ta práce na těch inscenacích byla smysluplná a jako inspirativní, obohatila mě zase jako něco. Proč já jsem nespořil civilizaci z vlků? Vlci jsou humánější, než jsou jako lidi. Vlka nezabije, že ne? No vidíš. Já, pitome, jsem si nedal pokoj, ne. Já jsem před barákem viděl takovou pěknou hromadu hlíny, pěkně prohnojenou. Popadl mě tvůrčí kvas. Vrhnul jsem se na to. Začal jsem hňácat. Hňácat tu půdu, hňácal jsem to, hňácal, hňácal. Až jsem stvořil člověka. Vlastně z nudy jsem ho stvořil, abych si měl s kým popovídat. Tak tohle je naše jedle. Když jsme se sem nastěhovali, tak to byl maličký strom, který dosahoval k okraji toho okna.
My jsme si ho zdobili jako vánoční stromeček vždycky. Několik let postupně přerůstal, pak už dosáhl výšky okna, pak to dosáhl výšky. Za 25 let se tohleto přihodilo. Tak takhle vypadá čas. Hrozně jsem byl smutný, když mi bratr umřel. Zůstal takový prázdný flek ve vědomí i v srdci. Měli jsme se hrozně rádi a pořád jsme se prali jako koně. Protože on byl jenom o rok mladší, nechtěl uznávat, že teda jako je to, že já jsem ve věku, který by mě opravňoval k jeho vychovávání. Takže byl věčně v opozici. Ale jinak nám dvěma říkali hromský kluci. Byli jsme takovým postrachem novýho proseka. A tak jak jsme stárli, tak jsme k sobě měli blíž a blíž. A když jsme byli dospělí, tak jsme cítili čas od času silnou potřebu se setkat a silnou potřebu se jako vypovídat, tak jako zapátrat jeden v druhým. Jestli nás z nás stáří dělá horší lidi, nebo jestli zůstáváme pořád těma sympaťákama. Věřím. Ne přímo v Boha, nebo jakousi vyšší bytost, ale věřím v jistou zákonitost. Protože ta víra, ať už je jakákoliv a k čemukoliv, zmravňuje člověka a dává mu pocit, že ta marnost, kterou často pociťuje, přece jenom není tak úplně marná. A když se říká, že je řízen Boží vůlí, tak já bych řekl, že to je vůle toho člověčí od Boha nám daná. Počítám, kolik už je to let. To už je pátý nebo šestý ročník, co vedu do disku. To znamená 25 a 20 let. To je dost podstatná část života. Ona tak chodil těma chodbama velice nenápadně. Měl vždycky tu svoji aktovku pod paží. A přišel jako takový docela unavený pán a odložil tu aktovku a v tu ránu se mávnutím kouzelného proutku proměnil v sopku energie a neskutečně mnoho nápadů. On vás dokázal rozhýbat a vtáhnout do té věci. A až potom mi došlo, jak strašně náročný to pro něho muselo být. Je tam stereotyp, že neustále vytváří věty do klesající formy a neustále to opakuje. Není tam žádná jakoby vnitřní motivace. Já bych ho viděl víc, teda umím se víc trýznivěji tu otázku hamletovskou. Význam je kolikrát skrytý v posledním slově té repliky. On nás hrozně vedl k tomu, abychom hráli spolu. Abychom si uvědomili, že bez toho druhýho to prostě nezvládneme. Že to není o tom, abych já zaujal, ale abychom byli schopni odvyprávět ten příběh, který chceme všichni dohromady. A taky mohlo se stát, že někdo byl šikovnější, někdo byl méně šikovnej. Nikdy nikoho neupřednostňoval, že by říkal, tohle je hvězda ročníku, nebo tenhle ten člověk to někam dotáhne. On vůbec nedělal žádný závěry. Všechno byl jenom proces, jenom taková zkouška, jenom taková hra, jak to v tu chvíli vyjde. Jediné, co jsme opravdu museli splnit, je, abychom se poslouchali, abychom reagovali jeden na druhýho, aby to byla pravda v ten daný okamžik. Ale nic víc, to je neuvěřitelná svoboda. V
No, doufejme, že ještě svět podaří jeden disk udělat. Protože jsem ještě neřekl, stačí. Je to magický prostor, jeviště a hlediště. Vůbec divadlo je zvláštní. Všichni vědí, jak dopadne láska Romea a Julie. A přesto si to lidi přehrávají pořád. A pořád doufají nebo věří, že to dopadne tentokrát dobře. A co je zajímavé, že i ten největší lump, který jde do divadla, odloží tu svůj lumpárnu v šatně, slíkne ho jako kabát, pak jde fandit dobru, strašně vášnivě fandí dobru, pak si zase oblíkne kabát a zase je z něho ten všivák, co se přišel do divadla umejt, očistit.